Takže jste lidi, já vás vítám u našeho dalšího Let's Play z Minecraftu. Tentokrát to bude už 11. díl. Jsme Minecrafti LP série. Takže a dneska mi tady přibyla mi další houbička. Dneska mi tady vyrostly houbičky, no to je samozřejmě jasné, protože houbičky rostou pořád a všude, kde je tma, to je jedno. Tady už máme docela houbičkovanou houbičkárnu. A to tak má být a proto to tak necháme. Nicméně dneska si budeme dodělávat naši vítovou farmu. A takže, abych se přiznal, tak tenhle díl už natáčím po třetí, protože jsem byl dvakrát přerušen neodbytnými rodiči, jelikož jednou měl jsem jít povečeřet a po druhé, to bylo právě před chvíli, když šli zkontrolovat mladšího bráchu. Nicméně tady se mi povedl takový pěkný obrázek, tak jsem si rozhodl, že ho to nechám, ale to vůbec nic nemění na tom, že teďka si jdeme dodělat naši vítovou farmu. A protože už jsem to nahrával teda dvakrát, a stejně ten minulý díl stál za houby, samozřejmě jsem tam obvykle mlel jako vždycky, jako teďka mlel. A tady jsem měl docela problém, protože tady tenhle prout, který jsem měl vlastně v minulém díle, nebo v tom, co jsem byla přerušen, tak se mi kombinoval, nebo se mi propojoval tady s proudem, co byl tady, který zavlažuje farmu, vlastně tu melonovou farmu vedle a ten jsem vlastně, docela mě to i trošku jakoby potrénovalo, protože neviděl jsem, jestli to takhle bude fungovat, tak jsem to radši nechtěl napojovat a tam vlastně vedle hned je ta farma. Nicméně tak, tady tohle jsem vykopal, protože to jsem vám říkal už v minulých let's playích, že to je moc nadlouho a tudíž to nebudu kopat. Takže, teďka abyste nepřišli úplně o všechno, jste přišli už, tak vám to je vlastně úplně jedno, jestli bude na videu jedna nebo druhá část. Tak teďka si ukážeme, jak to vlastně funguje to zapojení, protože a většina normálních lidí, co hraje Minecraft, tak si myslí, že farma je něco jednoduchého, prostě dáte nějaké miniaturní políčko z úbora 7, dáte tam tak kopej, dáte tam pistony tam dáte vodu a propojíte to nějak redstonem. A že to je úplně jednoduché, ale tady to tak není bohužel, protože tady zatím nemám pistony ani redstone. Takže tady to musím dělat poněkud složitěji. Tak to nepůjde. To nevadí vůbec. Možná, když jsem šel sem do této farmy, tak jste si možná mohli všimnout dveří, co jsou tam někde. Tak tam připravuji stromovou farmu. Nevím, jestli se tomu dá říct farma, protože většina normálních lidí, kteří hrají Minecraft, tak ví, že kopu špatně. Nebo ne? Tak co? Takže většina normálních lidí, co hraje Minecraft, tak ví, že stromová farma není farma jako farma, ale je to vlastně spíš sad, protože žádná zatím funkční a přitom levná farma na stromu jsem ještě neviděla. Žádná funkční levná farma jsem na stromě ještě neviděla. Dobré, řekl jsem to zase špatně, to je jedno, chtěl jsem to říct trochu jinak, ale to vůbec nevadí, protože bude to takový sad a to určitě nemusím dělat na kameře, protože každý ví, jak se staví sad. Jak se staví sen a jak se staví sad, ale to je rozdíl a to nevadí. Takže teďka si ukážeme, jak to já zapojuju po mém. Tak, tady nad námi by měla být voda někde. Proto to je určitě, tohle to je důvod, proč já si stavím baráky vždy u vody. Vždy u vody. Protože když chci nějakou formu, teda aspoň v této verzi, kde ještě nejsou kyblíky, když chci nějakou formu, tak si prostě můžu postavit, protože mám vodu normálně. Prostě tady si nemůžu udělat nekonečný zdroj, protože bohužel nejsou kyblíky. Takže vodu si musím získávat jiným způsobem. A to tak, že se vždycky usídlím někde tady. Nebo ne někde tady, někde u vody. Tak, to je správnější termín. A kdyby se nějak dodíval, proč jsem dával ty torče, tak to pochopíte. Nepochopíte? A tak.
Co tohle je? Ne, já jsem si prokopal do svého druhého tunelu. Teda ne do tunelu, prostě do svého zavlažovacího kanálu na druhou část farmy. Ale to vůbec nevadí. My se tedy prokopeme zpátky a ukážeme si, jak se to zapojuje, protože já nevím, jestli někdo dělá takovéhle farmy, ale rozhodně ne, protože na PEčku nevím. Ne, nevím opravdu, jako jak to je tady s PEčkovýma farmama, protože oni ani moc nejdou, ale já jsem naštěstí přišel na způsob, to se musím zase pochválit, protože pořád jsem šikovnější. No, to každopádně to jste neslyšeli. Takže, já přišel na způsob, jak to udělat. Je to úplně jednoduché, to není. A honem, plav, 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 tak, plav, plav, plav. Honem a zase plav, plav, plav. Tak. Jo, a vidíte, přesně nám to vyšlo. Výpočty, to nebyl výpočet, kecám. Takže, no, nevím, proč jsem to tam zazděl, protože já budu potřebovat vývan. Tak. Jak to tady uděláme? Takže tady vidíte moje zavlažovací kanály, normální Minecrafták, ne, samozřejmě Krafák, ale Minecrafták by je udělal tak, že by tady prostě vykopal a jsem si nalil vodu a to by mu steklo. To nevadí, ale já to tak jaksi nedělám, takže já to vždy napojím na nějaké jezírko a myslím, že to je docela dobrý nápad, myslím a myslíte si to taky? Tak to nevím. Můžete mi napsat do komentáře, jak děláte, nebo jestli takovou tu farmu znáte, nebo jestli takovou tu farmu popřípadě i vlastníte. A samozřejmě to nemovitost, takže to zapadá do pozemní, a proč? Tak já to řeknu znova, takže je to nemovitost a zapadá to do pozemního katastru, takže to musíte nahlásit na obecním úřadě, jestli teda u vás v Minecraftu nějaký je. Tudíž. Jestli někdo vlastníte takovou tu farmu, tak mi klidně napište. Nicméně teďka si půjdeme, sorry, že nevidíte na jak se tomu říká, na hrtlištu, nebo jak se to, ne, jak se tomu správně říká, no tak dobře, řekněme tomu fastlišta, nebo fastbar, tak, fastbar, jako ne, že by to byl bar, ale fastbar jako, to je jedna, fastlišta, takže tohle teďka bude potřeba vykopat, není toho moc proti tomu, co jsem tady vykopal, jako toho taky nebylo moc, bylo toho jenom nějakých, možná něco 1000 bloků nebo něco takového. Takže, no, teď jsem si šikovně zakryl a ten, já to nikdy nenařeknu, takže šikovně jsem si zakryl uhlí a šikovně jsem skočil do vody, takže já jsem celý šikovnej a to, no, hodně, ale teď se fakt už naštlu. Promiňte mi za tohle a takové blbosti. Protože to přemýšlím, zrovna co bych měla říct, nepřemýšlím, protože občas se do toho ještě jaksi zamotám. Protože jsem na... Jo, to jsem vám chtěla říct. Jasně. Počkat. Teď nevím, jestli jsem vám to říkal. Říkal jsem vám v tomhle tom díle, že jsme natočili s uživatelem Tomovi LP speciální díl. Ne, neříkal, to jsem vám říkal asi v tom minulém, co jsem nevydal. Takže to jsem šikovný, opět jsem šikovný, a takže teď vám zařeknu, natočil jsem s uživatelem Tomovi LP speciální díl. A je to teda speciální díl v tom, že my jsme byli u něj doma a natočili jsme speciální díl na PC, jako na notebooku, na jeho notebooku. Takže natáčeli jsme to Frapsem, on natáčí Frapsem, já bohužel zase nemám takové možnosti na mobil, protože mobilní Fraps ještě nevydali, to je škoda, musíte jim něco říct. Bude to jako, ne bude to, už to je. Byl to můj první vlastně díl na, nebo kompletně první moje jakoby hra na PC, nevím, jestli někdo hrajete na PC. Možná jo, možná ne. Já jsem teda hrál poprvé a jaksi mě to moc, no, nešlo. Než jsem se do toho zakousal trošku, ještě nejsem moc jako to ovládání. No, tak musím se pochválit, už mi to celkem jde, jako těch, promiňte, že jaksi potahuji, protože mám rýmu, takovou menší rýmu.
Ne, nemám, co to kecám, mám rýmu. Tyjo, hej, já nevím ani, že mám rýmu. Tak, to divné. Čekat, mám někde ty? Jasné. Jasnáčka. Tak, přesně 32, no, paráda. Tak, uděláme si nějaké plenky. Ano, plenky jsou vždycky dobré, protože když se vám chce na záchod a zrovna nemáte tu možnost, tak je to dobré, protože... No, tak to nebudeme rozbírat. Ale tady nám ty houbičky rostou jako úplně jak zběsilé, rychle a zběsilé. No to je přesně proto. Přesně se to hodí. Rychle a zběsilé rostou houbičky a proto jsou rychle a zběsilé a tudíž jsou rychle a zběsilé a proto jsou rychle a zběsilé. No takže, jak to tady udělat? Jak to jenom udělat? Tuď od... Táska. Ne, takže, asi to udělám tak, jak to jsem to ještě nikdy neudělal. Udělám to takhle. To se mi docela hodně nelíbí. A tady, to je jeden. Proto možná bude trošku aj problém, aj trošku problém. Tak. Ne, to jsem nechtěla. Jo, takže. A teď, jinak jsem vám ještě asi neřekla, že tohle jsem chtěla udělat v takovém designu, prostě, že tady všude bude to vlastně stonebrickové a tady bude takto kolem dokola proužek. No prostě proužek, jak se tomu říká, no těch dřevíček. Ano, to je ten správné slovo, jo? Tak jo. Funguje to? Nic jsem nepokazil. To je jedno. A teďka jsem se trošku jaksi... Ne, teď jsem to úplně patrolil. A teď jsem se trošku jaksi odmlčel, toho jste si mohli všimnout a všimli, protože vy jste strašně, strašně chytří. Aspoň si to myslím, že jo, že je to tak. A tohle se mi docela nelíbí. Tohle se mi docela hodně nelíbí. Máme tady dilema! Ne, jak to mám udělat? Tyjo. Teď jsem to docela hodně pokazila. Tyjo, já nevím, jak to mám udělat. To není fér, pomoc. Počkat, ale vždy tady jsem to nějak udělal, ne? Aha. Tak jo, já to ještě celé předělám. Já myslím, že můžu. Že tím nic neskazím, nebo jo. Tak to uvidíme. To hned uvidíme, spozeráme. Tak. Ne. Počkat. Ne. Hopiny hop. Tak. Šupity sem. A hopiny hop. A šupity sem. Tak. Výborně. Tak teď jsem to krásně úplně provedl. Provedl jsem to nádherně. Nádherně, musím se sám pochválit. Jsem šikovnej. Tak, už jsem se pochválil, tak to necháme, jak si... Tohle dáme sem. Jo, přesně tak. Přesně to uděláme, dáme to sem. Šupity hopiny sem. Tak. No a to jsem... Tam mohl nechat. Obávám se, jestli to stihnem, protože mě jaksi dochází baterčička na foťáčku. Ale já bych vám ještě chtěl ukázat, jak to sklízím tu farmu. Protože, jak si to byste asi měli vidět, jak se to sklízí. Přitom se omlouvám za to, jestli se mi to nahrávání vypne, protože to je už u mě normální a na to si zvykejte. Ne, samozřejmě, a já jsem si nabil foťák, ale protože...
jak si už jsem to nahrával několikrát, lépe řečeno dvakrát, tak už je docela vybitý, no má poslední čárku. Uvidíme, co to vydrží, bude to takový test pro foťák. Samozřejmě ten mi za to pak musí poděkovat, že jsem ho takhle otestoval, možná mu za to dám i nějaké body, ale možná taky ne, na to si ještě musím rozmyslet a na to mi musí vydržet. A tím pádem mu za to mám dát body, ale můžu se takto o to opřít, že jo. Jsem to ale šikovnej. Proč to nemůžu vzít? A to bude asi tím, že mám jaksi plný inventář. Inventář, tak. Op. A tady by měla být ještě někde ta... Ne? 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 Tak není. No nic, to nevadí, to nevadí. Proč já to nemůžu opřít? To není fér. Tohle už je plné, tak to zničíme. Nebo nezničíme, ale... Počkat, a proč to zase nemůžu vzít, tak já vyhodím hlínu. Ale mě to tak docela štve. Tyjo, mě to tak docela štve. Tak to, jak si položíme sem. Jak si. Tak, zničím. Čím to podložíme, jo. No, to nic, to pak spravím. Ale hlavně vám teď chci ukázat, jak já sklízím tu farmu. Doufám, že to pochopíte. Možná si z toho i něco odnesete. Například to, že si tu farmu taky postavíte ve svým singlu. Takže je to úplně jednoduché. Prostě základ je, že tady tohle musí být 7 bloků dlouhé a 8 bloků široké. Tady to dělám většinou na 2 široké, tady tu základní zalévárnu a ty boční dělám 1, tudíž tady ta zavlažuje 4 takto a tady ta 4 takto, takže to všechno zavlažované, tady je prostě ten jeden blok, tak to obchopíte. A kdyby to někdo nepochopil, tak já udělám podrobnější návod, ale ještě teďka, abychom to stihli, tak si ukážeme návod, jak to splavit. Takže v prostředu si najdete místo, v prostředu je přesně v prostředu, tady, a 3 na tu stranu, 3 na tu stranu a prokopete jaksi díru nahoru. Doufám, že tam bude ten můj zavlažovací kanál, protože to by se mi docela hodilo. Doufám, že to teda pochopíte. Já jsem to asi moc nevysvětlil, ale v příštím díle to teda určitě vysvětlím a řeknu podrobněji, jak se tam co... To si ze mě děláte srandu, mně došel krumpáč. Mně došly ale ne, mně došly všechny krumpáče. Tak dobře. Takže já to v tom příštím díle podrobně vysvětlím, prostě jak je to tady všechno poupravované, kolik to má být a jak to. A ty kopečky, prostě jak daleko ta voda dojede a kde to musíte jakoby zohnout. Ty, ale ty houbičky teda valí, houbičky valí, ano. Nemáme 18 minut, no doufám, že to ještě vydrží. Tak. I, potřebujeme vyhodit melounů máme hodně. Takže. Já teď jenom doufám, že se mi to nevypne to nahrávání, protože to bych byl docela nerad. No. Takže, co bych na tom ještě řekl? A určitě tam musí být hodně velké osvětlení, to pak uděláme z glowstoneu, protože když je to malé osvětlení, tak to roste hodně pomalu. A to určitě vy nechcete. A to já vím, to nechce nikdo. Musíte růst co nejrychleji, to je základ. Kdyby někdo nevěděl, já myslím, že to určitě každý ví. Ale kdyby na... Tak to jsem zase pokazila. Teď vám můžu vysvětlit, proč si sem dávám tu točku. Protože jakmile udělám tohle šupity stop, tak se na mě svalí písek, ale on se rozbije o tu točku. A my teď musíme makat, nebo nás to zase utopí. Ne, ono mi to splaví všechno. Ne. Počkat. Co je tohle?
Fakt, toho jsem si nevšimla. Ono tohle musí být zadělané, jinak se to s tím kříží. Tak. To je jedno. Takže teď vám ukážu, jak ono se to splavuje. Jak ono se to splavuje. Tak. Tady máte prostě. Takhle ten. Tak, stačí. Ne, počkej. Ne, ještě nic nedělej. Ne, shift. Počkat. To si ze mě děláte srandu. To si ze mě vážně děláte srandu. Ono to nevyjde. Ale jo, musí to být. Tak. Prosím. Ale ne, tak dobře, tak tímto ultimátním failem to skončíme. V příštím díle to teda doděláme. Já myslím, že jste z toho aspoň něco pochopili tady, jak mají být ty boční ty závlahy. V příštím díle si teda ukážeme, jak to má být tady to odplavování. Já to ještě promyslím a upravím tady všechny ty nedokonalosti, které nám tady brání v tom, abychom si to mohli předvést. Takže do příští to spravím a loučím se s vámi a samozřejmě se na vás těším. Počkat, nějaký normální pozdrav, nějaké normální rozloučení. Nějaké. Já, tyjo, nevím, já fakt nevím. Co bych třeba mohla říct? Teď otázka. No. Tyjo, hej, já fakt nevím. Ale to je špatné, když člověk neví, jaký má pozdrav. Tak, počkej, co říkám normálně? Já říkám něco normálního. Takže to zkusím ještě jednou. Takže těším se na vás u mých dalších let's playů. Co říkám? Nevíte, co říkám? Hej, teda takové to okno, hej. Hej, tak dobře, já řeknu něco ze zálohy, třeba čus bambus ježichus melonus. No prostě jedné duši a slušně naschle.